úplně přirozený. Ahoj, já jsem Magdalena Davis, jsem bývalá starostka Mníšku pod Brdy a kandiduji na hejtmanku do Středočeského kraje. Ahoj, já jsem Jana Krumholcová, jsem zastupitelkou v Mladé Boleslavi a ve Středočeském kraji a kandiduji do Senátu. A jak ty máš všechny děti teďka? 14, 12 a 10. No to tady mám úplně stejně. Jani, ty máš docela zajímavý příběh. Jak jsi se dostala do politiky? Bylo to jednoduché, protože mě nevzali děti do školky, tak jsem založila svoji lesní školku v průmyslovém městě. A bylo to skvělé, protože jsem zaměstnala lidi, vyřešila děti a ještě se mi podařilo vytvořit komunitu. Co tebe přivedlo do politiky a co máš plánu s krajem jako hejtmanka? No mě vlastně taky přivedly děti do politiky, protože mi najednou chyběla spousta různých věcí, které matka s dětmi potřebuje. Škoda, že nemůžu volit a v obvodu Turnov a Mladá Boleslav, to bych chtěla rozhodně volila do Senátu. Já to mám volit jednodušší, protože já to mám jasný, budu volit. Pokud chcete v politice poctivé, pracovité a schopné ženské, pojďte v září volit do Středočeského kraje Zelené a SEN 21. Volby jsou už 20. a 21. září a nejsou jen krajské, jsou i senátní, takže přijďte.